So. Ah, heute. So. That's actually Slovakian. Oh, Slovakia. Oh. We say ahoy only. Only ahoy. I used to say ahoy, then someone said to me, you have to say ahojte. For. But it's in Slovakia only. Okay. It's not enough to have one new language, you have to have two at the same time. So, I hope you are fine. Doufám, že se máte dobře. Did you enjoy yesterday, last afternoon, this game in groups? Užili jste si hry bez hranic včera odpoledne? Yeah. Nejlepší. I think teamwork is something fine. Týmová práce, to je přece super. I want to give you a short introduction to my topic this morning. Dovolte mi krátký úvod do našeho dnešního tématu. I was 17 years old when I got my driving license. Když jsem dostal řidičák, bylo mi 17. And I talked to my brother, he is 2 years older than me. A tak jsem šel za bráchou, který je o 2 roky starší. Let us celebrate that we have a driving license. Pojďme oslavit to, že máme oba řidičák. Let's go to a European, you know, tour by car. Pojedeme na cestu po Evropě autem. So, 2 weeks old driving license. Měl jsem řidičák 2 týdny. So we designed a tour the Czech Republic, or the Slovakia, Czech Republic, Czechoslovakia, and Germany and Belgium and France and Austria and back home. Takže naplánovali jsme, že pojedeme přes Československo, přes Německo, Belgii, Rakousko a pak zpátky domů. Myslím, že i Francie je tam. We didn't have money for it. Neměli jsme na to peníze. My father only told me I give you my Wartburg. Táta nám slíbil, že nám půjčí Wartburka rodinného. You know? And you need to manage somehow. A tak nějak se to muselo zařídit. So we calculated if we borrow some money and we buy 2 Commodore a 64 computer in Germany. Spočítali jsme si, že kdybychom si půjčili nějaké peníze a v Německu koupili 2 8-bitové počítače Commodore 64. And we come home and we sell one computer, we can keep the second one and we earn that money that covers the expenses. Tak by nám to, když se vrátíme a jeden z těch Commodorů bychom prodali v Maďarsku, tak ten zisk by nám pokryl ten druhý počítač a ještě náklady na tu cestu. So can you imagine this? Zero funds, no money, but we managed it. We borrowed some money. Tak no. To byl skvělý finanční plán, ne? Neměli jsme žádný vstupní kapitál, ale naplánovali jsme to. We calculated everything, you know, the fuel and all stuff. Všechno jsme to spočítali, kolik stál benzín a tak dále. And then we got enough food into the car because we knew we don't have money for the food. Nacpali jsme do kufru toho Wartburku dost jídla, protože jsme věděli, že po cestě si nemůžeme nic dovolit. I just want to mention we made a mistake in the calculation of the food. In the last 2 days we didn't have any food at all. Na neštěstí jsme to spočítali blbě, takže na poslední 2 dny už nám vůbec žádné jídlo nezbylo. Can you imagine a 17 and 19 year old hungry boy standing in front of the bakery and just consuming the smell? 17 a 19 letí 2 mladí muži a stáli jsme před pekařstvím a jenom jsme nasávali tu úžasnou vůni a nemohli jsme se nic dát. But by the way, before we started, the engine of the car, Wartburg, was kaput. No. Ale ještě než jsme vůbec vyjeli, tak se ukázalo, že nefunguje motor toho Wartburku. So Sunday morning we want to start and the engine didn't start. It was completely damaged. V neděli ráno jsme chtěli vyrazit, otočíme klíčkem v zapalování a nic. I told my brother, don't worry, I fix it. A tak já bráchovi říkám, neboj, já to opravím. I removed the engine and tear it down into parts, you know, I removed all the, you know, parts of the engine, I changed, you know, the main shaft and everything put together in the evening, 6 o'clock, the engine started again. Já jsem všechno rozebral, vyndal jsem dokonce nějaký ten hlavní hřídel a zase jsem to dal dohromady a v 6 večer jsme otočili klíčkem zapalování a jelo to. And 6 o'clock, I told my brother, we can depart now. In the evening, 6 o'clock. V 6 večer říkám bráchovi, jedem. Can you imagine this? Dovedete si to představit? So if you have a purpose, if you have a purpose and a vision, you do everything. Když máte plán a vizi, tak jí podřídíte všechno. We had a clear vision. We want to see Brussels. We didn't know at that time it will be like today. My jsme prostě chtěli vidět Brusel.
You know, we want to see Germany, we want to see Austria, and we want to go to Paris. Chtěli jsme dojet až do Paříže, vidět Německo, vidět Rakousko. On the way to Paris we recognized we did not know that they are charging for the highway to Paris money. Pak se teda ukázalo, že ve Francii jsme nepočítali s tím, že se platí za dálnice. And I calculated our budget. Tak jsem propočítal ten náš rozpočet. And 100 km before reaching Paris I told my brother stop, we have to return. A 100 kilometrů před Paříží jsem řekl bráchovi zastav, musíme se otočit, už nemáme peníze. Because if we go to Paris and back, we are missing 200 kilometers and we can make home, you know, with the money we have. Jo, kdybychom dojeli až do Paříže, tak těch 200 kilometrů navíc by prostě způsobilo to, že nedojedeme domů. We almost cried. We have to return just 100 kilometers before reaching Paris, you know, and drive home. Chtělo se nám skoro brečet, ale nedalo se nic dělat, museli jsme se otočit. In Austria our car started consuming a lot of fuel. You know, something happened to the engine. V Rakousku se najednou stalo to, že auto začalo strašně žrát. Prostě něco bylo s motorem. And I calculated, no, if the car consumes that much engine, we are missing 400 kilometers for reaching home. A já jsem počítal, že kdyby ta spotřeba zůstala takhle vysoká, tak uvízneme 400 kilometrů od domova. Nedojedeme. So that was a time, no phones, no security, you know, nothing. Žádné telefony neexistovaly tehdy, nedalo se zavolat nějaká jako služba, která by vám pomohla na cestě. So we stopped and for hours I removed the carburetor and I checked why is this stupid engine consuming so much fuel. Tak jsme zastavili, já jsem vymontoval karburátor a prostě jsem zkoumal, proč to tak žere. We fixed it, we continued and we reached home safely. Nakonec jsem to opravil, jeli jsme dál a dorazili jsme v pohodě domů. No. When we arrived at the border in Hungary, you know, the soldier asked us, where are you coming from? Když jsme dorazili na maďarské hranice, tak ten celník se nás ptal, odkud jedeme. And during communistic time, standing at the border was always a risky issue. A víte, že překonávat jakékoliv hranice během doby komunismu bylo vždycky riskantní. So we were afraid very much, you know, about what is going to happen now. Tak jsme se docela báli, co se stane. So he asked us, where are you coming from? A on teda jakože odkud jedeme? We said Czechoslovakia, Germany, and then Belgium, and France, and Austria. A my jsme začali vyjmenovávat Československo, Německo, Francie, Rakousko. Said, with this car here. A on se podíval na toho našeho Wartburga a řekl tímhle. And two of you, two kids. Vy dva kluci. He said, yes, yes. A my jo. Oh, you are free, go. A on, tak jeďte. But I want to tell you something, you know, that happened actually in Frankfurt. Frankfurt is a big city, you know. A ještě jedna zajímavá část, která se odehrála ve Frankfurtu, což je veliké město, to víte. No, we arrived in Frankfurt and my duty was that always to register where we park the car. A to znamená, dorazili jsme do Frankfurtu a já jsem vždycky měl zapsat, kde jsme zaparkovali, aby jsme to auto pak našli. So usually I wrote down the name of the street and maybe a high-rise building or something to find the car again. Takže já jsem zapsal většinou jméno té ulice a pak nějaký jako orientační bod, abychom se vrátili dobře. We didn't speak any languages, both of us, just Hungarian. Ještě nezapomeňte, že jsme nemluvili vůbec žádným evropským jazykem, kromě maďarštiny. But it was enough for the whole Europe. Ale v celé Evropě jsme se domluvili. We slept in the car, we ate in the car, we cooked in the car, you know. V autě jsme spali, v autě jsme jedli, v autě jsme dělali všechno. So in Frankfurt we parked the car and I looked the street, this is Einbahnstraße, so I wrote down Einbahnstraße. Takže jsem se podíval, vidím tam Einbahnstraße, tak jsem si zapsal, máme to zaparkovaný v Einbahnstraße. I thought this is the name of the street. Myslel jsem si, že tak se jmenuje ta ulice. And we departed to Frankfurt. A vyrazili jsme do centra Frankfurtu. After 2 hours walk, my brother said, let's go back to the car. A po 2 hodinách brácha říká, tak jdem zpátky k autu. What is the name of the street? Jak se jmenuje ta ulice? I said, oh, Einbahnstraße. A já mu říkám, Einbahnstraße. Okay, here is Einbahnstraße. A on kouká a tam je na ceduli Einbahnstraße. But we walked for 2 hours and the street is here, something must be wrong. Ale my jsme 2 hodiny šli od auta a najednou ta ulice by byla tady, tak jsme si říkali, hele, tady něco nesedí. Okay, let's check it. We checked it, but it wasn't the street. Tak jsme zkontrolovali tuhle tu Einbahnstraße a zjistili jsme, že tam naše auto není. At the end of the street I saw
To the right there is Einbahnstraße and to the left it is Einbahnstraße. A když jsme došli na konec té ulice, tak jsme zjistili, že doprava je taky Einbahnstraße a doleva taky Einbahnstraße. So I thought Germans are not very much creative in finding names for the streets. Tak jsem si říkal, ty Němci, to je hrozný národ, oni mají všechny ulice pojmenované stejně. So I took my dictionary. Tak jsem vytáhl slovník. And I learned the German word. A zjistil jsem, že německy Einbahnstraße means one way. Že Einbahnstraße znamená jednosměrka. No. But no, where is the car in Frankfurt? Tak kde teď to auto v tom Frankfurtu máme? So we had to search for the car for a long time to find the car in Frankfurt. Tak jsme prostě procházeli těma ulicema a hledali našeho Wartburka. So, it was a very interesting time. I think you can guess. Dovedete si představit, že to byl nezapomenutelný zážitek. I could tell you many stories, you know, a many. Historik je mraky. That was my first journey internationally. It was fine. Ale bylo to první vlastně moje cesta do zahraničí so a bylo to super. So, topic for today is finding purpose in Christian life and ministry. Téma naší dnešní přednášky je, jak najít smysl v křesťanském životě i ve službě. You see, even children or teenagers, if they find a purpose, they can accomplish so much. To platí třeba pro děti nebo pro teenagery. Když najdou smysl, když najdou ten svůj cíl, tak dokážou toho strašně moc. We talk about spiritual wellness. My mluvíme o duchovním wellnessu, zdraví, pohodě. In order to feel well, you must find a purpose also for your Christian life and for your ministry. A k tomu, abychom byli duchovně zdraví, tak potřebujeme najít smysl našeho křesťanského života. Before we enter the topic, I would like to say something else. Ale ještě než se do toho pustíme, dovolte mi malou odbočku. I would like to go back and cover just repeat the topics we covered until now. Jenom vlastně takové shrnutí toho, o čem jsme mluvili doteď. We started with the concept of peace. Začali jsme myšlenkou pokoje. So this is actually the main issue in our life. To hlavní. Because Jesus would like to give us this kind of peace that only he can give us. To hlavní, tedy ten základ v našich životech, protože Ježíš nám chce dát pokoj, který nepochází od nikoho jiného než od něj. Then we talked about community. Pak jsme mluvili o společenství. As the foundation of everything else. Což je jakýsi základ všeho ostatního. So if you want to be healthy spiritually, you need to have a community, a small group or a kind of group that gives you the sense you are accepted and loved and cared for. Pokud chcete být duchovně zdraví, musíte mít kolem sebe lidi, malou skupinku nebo nějaké společenství, komunitu, která o vás pečuje, která vás akceptuje, která vás má ráda a které naopak vydáváte zpět to, co dostáváte. Then we talked about accountability partnership that we should support each other mutually. Mluvili jsme o tom, že vztahy v takovéhle komunitě musí být vzájemně zodpovědné. Yeah. And then yesterday we talked about design your own spiritual life. A včera jsme mluvili o tom, že neseme zodpovědnost za náš duchovní život a že ho musíme budovat. So these were the topics we covered so far. Takže to je jenom zhrnutí toho, o čem jsme mluvili doteď. Before I forget, I would like to request you to bring your Bibles tomorrow. Tomorrow we will study Bible texts. A ještě, než na to zapomenu, tak jedna prosba ohledně zítřka. Prosím, abyste si přinesli své Bible, protože zítra budeme trochu víc studovat biblické texty. I will talk about the concepts of Jesus, the different and various concepts of Jesus for doing mission. Budu mluvit o tom, jak různým způsobem můžeme vnímat Ježíše a jaký to má vliv na misii. And you will be surprised how different methods and concepts Jesus applied in his mission, which can be a very good example and a model for us in doing mission. A my uvidíme to, jak Ježíš různými způsoby přemýšlel o věcech kolem sebe a jaký vliv to potom má na to, jak my sami máme fungovat jako misionáři. So, let's come back to our topic for today. Pojďme zpátky k tomu, co je naše dnešní téma. Yeah. Finding purpose in Christian life and ministry. Najít smysl pro náš křesťanský život a službu. In John chapter 20:21 we read actually Sunday evening. V Janovi 20:21 a pamatujete, to je ten text, který jsme četli v neděli večer. Yeah. Peace be with you as the Father has sent me, I am sending you. Tam Ježíš říká, pokoj vám dávám, tak jako Otec poslal mne, i já posílám vás. This is a very important expression.
actually peace be with you. It is a very powerful message for us. V těch slovech, která Ježíš říká, i pro nás se skrývá síla. Corresponding to the Hebrew shalom, Irene, the Greek word speaks about. Tedy ve vztahu k těm hebrejskému ještě před slovu, tedy shalom, tak i to řecké Eirene mluví o. So it means harmony, quietness, rest, friendship, integration, completion and wholeness. Mluví o tom, že se v tom slově pokoj skrývá harmonie, skrývá pokoj, odpočinek, přátelství, spojení a také úplnost, celost. Yeah, and I would like to emphasize this wholeness. A hlavně ta celost je důležitá myšlenka. My life is complete. To, že víme, že náš život je úplný. You know, and if we talk about a holistic approach, we see that religion is just one part of our life. A když mluvíme o takzvaném holistickém přístupu, tak ten jasně ukazuje, že náboženství je jenom jedna součást našeho života. And there are many other areas of life that are also important for us. A že pro nás jsou důležité i jiné oblasti, než je jenom náboženství. God's peace would like to enter all areas of your life. A ten Boží pokoj prostupuje úplně všechny ty aspekty našeho bytí. Paul Hebert presents this picture about holistic or integrated approach to the study of humans. Paul Hebert je autorem tohoto grafu, který ukazuje to, jak právě ty jednotlivé aspekty našeho života jsou propojené. And here you see the six major areas of our life. Je tam šest hlavních oblastí našeho života. The spiritual, duchovní, the culture, kulturní, biological, biologická, physical, fyzická, psychological, psychická and social, a sociální. And all these areas are important parts of our life. Všechny tyhle oblasti jsou pro nás nezbytně důležité. So sometimes our problem with Christianity is that we limit actually our peace from God to the spiritual part. Možná je chyba, že my jako křesťané někdy ten Boží pokoj vlastně aplikujeme jenom na tu náboženskou duchovní rovinu. But God's approach is holistic. Ale Bůh nás vidí jako and celé bytosti. And if we study the life of Jesus, we see in all six areas he was acting intensively. A když studujeme Ježíšův život, víme, že jeho vliv na lidi kolem něj se dotýkal všech těch šesti oblastí. Now I would like to challenge you a little bit. Teď bych vás chtěl trošku vyzvat k něčemu. Where do you see cultural aspects in the life and ministry of Jesus? Kde je v Ježíšově životě a jeho službě kulturní aspekt? The wedding in Cana. Yeah, in Cana. Yeah, the wedding. Yeah. Turning water into wine. Pokud chcete něco, yeah. Abych to přeložil, Láslavi, musíte to říkat tak nahlas, abych to slyšel. Yes. Když si to tak jako špitáte. What tak... else do you see? Cultural aspects. So apart from the wedding, also eating with people, sharing food. So eating was not only something they had to do because they were hungry, but they followed the Jewish culture in eating. Tedy, že to společné jídlo samozřejmě není jenom to, že se chtěli najíst, protože měli hlad, ale taky to, že nějak jako to je důležitá součást židovské kultury, jíst společně. And they were also singing when he walked to the Garden of Gethsemane. They were singing on the way. Pamatujete taky to, že zpívali, když šli do Getsemanské zahrady po poslední večeři? Where do you see social aspects in the life of Jesus? Kde je sociální aspekt v Ježíšově životě? Já už jsem starší pán. Taking care of the poor and the ill. Yes. It might be social, it might be also physical. To like je healing. To zahrnuje jak teda sociální rozměr, tak i ten fyzický. Yeah. When he was in Samaria and or Decapolis, he met other cultures. Yeah. He met other cultures. What are the social aspects do you see in the life and ministry of Jesus? Ten sociální aspekt, teda kdo ještě má nějaký you nápad. You see a lot. Social aspect is relating to each other, sitting with people,
Tedy to... setkávání prostě s lidmi, mezilidské vztahy, to je to, o co nám teď jde. Lazarus and his family? Yes, eating together in Lazarus' house. I want to come to you, you know, and eating with you together. It was a social aspect. Jo, to, že vlastně spolu jedli. By the way, Bethany. By the, what converted Lazarus? The spiritual aspect or the social aspect? Co vlastně způsobilo to, že se Lazar obrátil? Byl to duchovní aspekt, anebo ten sociální? Yeah. The preaching of Jesus or the eating of Jesus with him together? Bylo to, že naslouchal Ježíšovu kázání, anebo to, že s Ježíšem spolu jedli? More like eating or both? Well, do you read any sermon in the house of Lazarus? Když je Ježíš v Lazarově domě, tak se tam o žádném kázání nemluví, že jo? Ježíš tam nekáže. The Bible doesn't report about any sermons of Jesus, any speeches. Žádná řeč, kterou by Ježíš pronesl v Lazarově domě, není zaznamenaná. It looked like it is a poor social activity. But Mary and Martha, the when he says to Mary or to Martha, you should listen to me. But like... I talk about Lazarus. But it... Zacchaeus. So, sorry. But, I made a mistake. It was Zacchaeus. Došlo k malé mýlce. Myšlen byl Zacchaeus. Yeah. Zacchaeus. Yeah. Ne, Lazar. Yeah. In the conversion of Zacchaeus, you know, they ate together. There was no sermon, no preaching. Ano, tedy v příběhu Zachea to bylo jiné, že jo? To, co vlastně Zachea obrátilo, nebylo to, že by Ježíš kázal, ale to, že Ježíš byl ochotný s ním večeřet, jít k němu domů. Where do you see psychological aspects? Kde je psychický aspekt? The woman at the well? Yes. Excellent example. To je výborný příklad. What else? Samařanka u studny. Ještě jednou. The stoning of the woman. Your sins have been forgiven. Tedy odpouštějí se ti hříchy. Yeah, or by a healing when he says also your sins have been forgiven. So this is also counseling. Nebo to, když tomu ochrnutému říká tvé hříchy jsou ti odpuštěny, to je vlastně do jisté míry jakoby psychologické poradenství. So. Or the Phoenician woman. Woman? Mm. It's an interesting story. To je taky zajímavý příběh. Yeah. The rich young man. Yes. So in the story of Zacchaeus, the social and psychological are intertwined, that they go hand in hand. Or the conversation with Peter at the lake of yes, Galilee. Yes, exactly. Interesting. Do you love me? No. Miluješ mě? Hmm. Or do you remember the story when Jesus walked with two disciples to Emmaus? Nebo pamatujete na to, když Ježíš šel s učedníky do Emmaus? What did Jesus do on this in the first part of this journey? Co Ježíš dělal v první části té jejich společné cesty do Emmaus? He was just listening to them. What are you talking about? O čem mluvíte, se jich ptal. Are you the only one who doesn't know it? They are saying to Jesus. Jsi jediný, kdo neví, co se stalo, pane? Oni říkají Ježíšovi. What? Tell me. A on, tak co se stalo? Vyprávějte. What is this? Is this psychology? Like a psychologist is doing. Please tell me, you know? To je vlastně úplně typický psychoterapeut. Že? One question and I listen for 2 hours. Ano, jedna otázka správně položená a pak už jenom poslouchá. At the end you pay. A vy to nakonec zaplatíte. Yeah. So physical aspects. Where do you see physical aspects in the ministry of Jesus? Co fyzický aspekt? Kde vidíte fyzický aspekt v Ježíšově působení? All the healings. Yeah. He giving food.
to people, to, že you know? Krmil lidi, yeah. And cítil. And biological aspects are restoring the biological functions, you know, like resurrection. To je vlastně actually i veškeré jakoby obnovení těch biologických funkcí, jako je třeba vzkříšení. So one of the main problems of today's Christianity that we have limited Christianity to one area, which is spirituality and sermonizing. Ten jeden z velkých problémů dnešního křesťanství je ten, že my jsme vlastně jakoby omezili vliv víry jenom na ten jediný rozměr našich životů, a to je ten duchovní. Being well means being whole. To, že jsme zdraví, znamená, že jsme celiství. And in many areas of life people need healing. A lidé potřebují uzdravení v mnoha oblastech svých životů. And they are really interested in healing. A uzdravení chtějí. So that is one of our purpose actually in our Christian life, to help people to experience healing. Tedy jeden z smyslů našeho křesťanského života je pomoci lidem prožít uzdravení. Yeah. Peace be with you has also another meaning. Ale ta věta pokoj vám dávám má ještě jiný rozměr. So a person who is not in peace with God and himself, ten, kdo nemá pokoj s Bohem a sám se sebou, he is incapable of pleasing God, nemůže Boha potěšit, and he also misses his purpose in life. A vlastně nemá ani ten smysl, nebo nenachází smysl svého bytí. And he lessens his usefulness in the service of God. A jeho užitečnost v službě Bohu je vlastně snížena. Peace means I have found the purpose of my life. Pokoj znamená, našel jsem smysl svého života. It's like when we, together with my brother, we traveled to Western Europe, you know, we had a clear purpose. To je jako když my s bráchou jsme jeli do té západní Evropy. Měli jsme jasný smysl toho, co chceme dosáhnout. Our parents did not share this purpose. Rodiče s tím úplně nesouzněli. They didn't have peace. A neměli určitě ani pokoj, když jsme vyrazili. Can you imagine, you know? We had this united, you know, purpose. My jsme se s bratrem spojili právě v tom cíli, v tom smyslu. And we had complete peace, you know, in traveling and going. A my jsme měli úplně totální vnitřní pokoj, když jsme na tu cestu vyrazili, že to všechno said, dobře dopadne. Whatever challenge will come, we will manage it. A byli jsme si jistí, že ať už přijde cokoliv, tak to zvládneme. So, having peace and having purpose, they belong together. Tedy pokoj a smysl jsou nerozlučně spjaté. Missing one means you miss the other part too. Pokud nám chybí jeden, chybí nám i druhý. Just being a Christian and sitting in the church, you don't have peace. To, že jsme křesťané a sedíme ve sboru, neznamená, že máme vnitřní pokoj. And you start judging others, how they behave. A tak jako sedíme v té řadě a odsuzujeme jednoho za druhým, jak tam sedí, podle toho, jak se chovají. Do you have problems in your churches like this? People judging others? Máte takové problémy ve sboru, lidi, kteří všechny kádrují? I think it's a common problem. Já si myslím, že to je běžné. Yeah. But if you find your purpose, you go forward. You don't look to the right, to the left. You go forward because you have found your goal and peace. Ale když najdete ten smysl, proč jste tady, tak jdete za tím svým cílem a nepotřebujete řešit ty druhé. Hledáte způsob, jak ho naplnit. Finding purpose as a Christian, individual or a church has serious consequences. Když jako jednotlivci, jako křesťané, ale vlastně i jako třeba celé sbory nebo celá církev najdeme ten svůj smysl, tak to má dalekosáhlé důsledky pro náš život. It builds morale. Buduje to morálku. No, when we were teenagers with my brother, we used to fight sometimes. My s bráchou jako teenageři jsme se normálně hádali. But in the moment we developed this idea, we go to Western Europe, we stopped fighting. Ale jakmile jsme měli ten společný cíl, tak všechny naše spory šly stranou. We were united like never before. A my jsme byli spojení jako nikdy předtím. When my parents tried to talk to me, talk to your brother not to go. Rodiče se snažili to společenství, spojenectví rozbít a chodili za mnou a říkali mi, hele, prosím tě, domluv bráchovi a nejezděte. I defended our case, you know. A já jsem bojoval za ten náš plán. My jedeme. And then my father tried to talk to my brother. A pak táta chodil zase za bráchou. I saw him talking. A viděl jsem, jak do něj hučí. I knew my brother would defend our purpose and ale já jsem si byl jistý, že brácha bude stát za tím naším velikým plánem.
Finally our parents gave up and said, okay, we will pray for you. Nakonec se rodiče vzdali a řekli, tak my se teda budeme modlit. You can go. Jeďte. No. It builds morale in the church too. Buduje to morálku. You know, and can you imagine? You know, you are laughing because you think you wouldn't let your 17 years old son go to Western Europe alone by car with a 2 weeks old driving license. Is it true? Vy se smějete, protože si říkáte, kdyby moje 17leté děti s 2 týdny starým řidičákem za mnou přišli, že chtějí jet po Evropě, tak jim to zakážu. How many of you would say to your son, it is too early, it's too soon, you can do it later, but not now. How many of you would say? Kolik z vás by řeklo svým dětem, že na to je ještě moc brzo, počkej, až se vyjezdíš, be honest, a pak yeah, možná let me pojedeš. See your hands. How many of you buďte would... čestní. Yeah, the majority, you know. Because you are a controlling person, you want to control. A to je proto, že jste ovládající rodiče prostě a chcete svým dětem nařizovat, nedáváte jim svobodu. How old was Ellen White when God called her to become a prophet? Jak stará byla Ellen Whiteová, když jí Bůh povolal, aby se stala prorokyní? Can you tell me when she got a driving license to in prophecy, you know? Víte, kolik jí bylo, když dostala řidičský průkaz? Prorocký průkaz? I am working in a small Tanzanian Maasai village in Orbomba. Já pracuji v malé masajské vesnici v Tanzánii. No one can read and write. Tam je úplně totální negramotnost. We found a clever boy. His name is Yakon. Našli jsme tam jednoho velmi chytrého chlapce, který se jmenuje Yakon. I think his IQ must be 140. Excuse me. His IQ. He's very intelligent. Must be 140 or even above. Na škále IQ je pravděpodobně na někde hranici geniality, protože bude někde třeba na 140. Like you know, angličtinu se učí strašně snadno. We helped him to go to school. He learned to read and write. A my jsme ho přiměli nebo vzali prostě, aby začal chodit do školy a naučil se číst a psát. When he was 12 years old. Sorry. When he was 12 years old. Když mu bylo 12. He recognized no one can read the Sabbath school lesson. We don't have Sabbath school here. Zjistil, že nikdo ve sboru nedokáže číst úkolky sobotní školy. So I do the Sabbath school in the church. Tak se přihlásil a řekl, tak já povedu sobotní školu. And the adults are sitting there, they do not know how to read and write, you know, and he is doing Sabbath school. 12, 13 years old boy. Před ním sedí dospělí, ale nikdo z nich neumí ani číst ani psát, a tak tu sobotní školu vede 12letý chlapec, který to. He is doing that very well. A zvládá to skvěle. Would you trust your son in the age of 12 to lead the Sabbath school discussion in your church? Dovolili byste svým 12letým dětem, aby vedli a učili v sobotní škole ve sboru? They don't do that because you don't trust him. No. Nedělají to, protože jim nedůvěřujete. When Yakon became about 14 years old. Když Yakonovi bylo 14, one Sabbath morning I knew no one is there, so I drove my car to the church to see what is going on in the church. Tak jedno sobotní dopoledne mi došlo, že v tom sboru není žádný kazatel, tak jsem sedl do auta a jel tam. And this I saw this 14 years old boy is preaching in the church. A tenhle 14letý chlapec kázal ve sboru. Dynamically. A dynamicky. And you know what happened? A víte, co se stalo? When I entered the room, když jsem vešel dovnitř, he recognized I don't have a translator, my Maasai is not enough to understand the sermon. Tak on jemu došlo, že jelikož neumím masajsky, tak nebudu rozumět tomu, o čem káže. This 14 years old boy started preaching in 2 languages. Tak on začal kázat ve 2 jazycích. One sentence in Maasai, one in English for me. Jednu větu v masajštině a potom to přeložil do angličtiny, abych rozuměl i já. To je úžasné. And if you ask him what is your purpose in your life, what do you think he is saying? Když se ho zeptáte, jaký je smysl jeho života, víte, co říká? I want to be a pastor. Chci být kazatel. So when can you start doing something meaningful for God and for church and for people? Jak starý musí být člověk k tomu, aby mohl začít dělat něco smysluplného pro Boha a pro druhé lidi? If you find purpose and you are motivated, you can achieve much more than you think. Když najdeme ten smysl a máme motivaci, dokážeme mnohem víc, než jsme si schopni představit. The purpose reduces frustration. Smysl snižuje frustraci. How many churches are frustrated because they do not know where they go? Kolik zborů je frustrovaných, protože neví, kam vlastně směřují? Yeah, we have only problems, but no purpose. No goal, nothing. Máme problémy, to jasný, ale nemáme smysl společný. It allows concentration.
Naopak takový mít smysl znamená, že se dokážeme lépe koncentrovat. When we traveled to Germany, you know, that time we were concentrating on the task, you know, all details. Když jsme jeli tehdy do Německa, tak jsme se úplně totálně koncentrovali na všechny problémy, které mohly nastat po cestě. By the way, we made a big mistake. Mimochodem jsme udělali docela velkou chybu. You know, Wartburg is a two-tact car, you know, and you have to put oil into the petrol. Víte, že Wartburg to je dvoutakt a do benzínu se musel dolívat olej. And because our budget was very small, we decided in Czech Republic or Czechoslovakia the oil is cheaper than in Hungary. A jelikož jsme měli velmi omezený rozpočet, tak jsme si spočítali, že v Československu je ten olej, co se dolévá do benzínu, levnější nežli v Maďarsku. So we purchased the oil for the benzine, for the petrol in Czechoslovakia. Takže ten olej jsme nakoupili v Československu. But we didn't know it is much thicker than the Hungarian version. Ale nevěděli jsme, že je mnohem hustší než ten, který se kupuje v Maďarsku. So we arrived in Würzburg, the first city where we had to buy some petrol. Takže jsme dorazili do Würzburgu, prvního německého města, kde jsme museli natankovat. I put the oil in the tank, you know, first. Nejdřív jsem nalil do nádrže ten olej. Then I put the petrol. Potom benzín. You know, I thought it's mixing automatically. A já jsem si říkal, tak teď se to jako automaticky smíchá. But it didn't. Ale ono se to nesmíchalo. So I started my engine. Já jsem nastartoval. I drove and vyjeli jsme. We slowed down. A najednou Wartburg začal zpomalovat. I have to pull the shock, you know. Zapnul jsem sytič. And we produced a lot of smoke. A najednou se can you imagine? Z výfuku vyvalil oblak dýmu. The smoke covered the street behind us, you know. Který zakryl celý Würzburg. I saw, you know, the light, you know, the traffic light turned to red, so I stopped the engine and we were just rolling to the traffic light. Před náma byl semafor, naskočila tam zrovna červená, tak jsem vypnul motor a setrvačností jsme dojeli na tu křižovatku. We stopped at the traffic light and on the right hand side there were some people biking, so with bicycle. A vedle nás po pravé straně zastavili nějací cyklisté. They looked at the car and said, oh, hello, what car is this, you know? A trošku s úžasem zastavili a říkali, jú, to je krásný auto, co to je za auto? They wished all the best, you know, they were very friendly. A byli hrozně přátelští a říkali, jako jeďte, to je super, and the light turned to green. Nejlepší. Pak naskočila zelená. I started my engine. Já jsem nastartoval. And we moved the car. And we moved forwards. A my jsme vyjeli. And I looked in the mirror. A já jsem se podíval do zpětného zrcátka. I saw the big smoke. Viděl jsem ten obrovský černý dým. And the people with bicycle. A ty a ti cyklisté na nás, you know, hrozili. Showing this one, oh, crazy Hungarians. Blázniví Maďaři. Cooperation ended. Konec mezinárodní spolupráce a přátelství. See, but the common purpose attracts cooperation. Společný cíl, společný smysl je něco, co pomáhá spolupráci. In the church, I can tell you, I have seen fantastic things what people can do if they cooperate well, if they are united. Když se lidé spojí a dokážou dobře spolupracovat, jsou propojení, tak dohromady dokážou úžasné věci. I studied theology in Sweden, so I was in the second year of theology. Když jsem začal studovat teologii na Friedensau a byl jsem v druháku. I didn't have any sponsorship, nothing, so I had to work a lot for earning my money to pay the school fees. Tak jsem neměl žádné stipendium, takže jsem si musel na školné vydělávat a tím pádem hodně makat. And 6-7 of us students we used to gather each evening in a small room for prayer and social activities just to talk. 6 nebo 7 studentů jsme se vždycky každý večer scházeli na jednom z pokojů a modlili se a povídali se. And once we prayed and the idea came, we are living a very selfish life. A jednou jsme se modlili a najednou přišla myšlenka, teď my žijeme strašně sobecky. We work for ourselves, we study for ourselves. Why don't we do something else? My pracujeme pro sebe, studujeme pro sebe, proč neděláme ještě něco jiného? And we decided we start a children aid organization. Tak jsme se rozhodli, že začneme organizaci, která bude pomáhat dětem. Založíme. So we prayed and we founded an organization. Modlili jsme se a založili. We didn't have any money. Neměli jsme peníze. We just had cooperation and a purpose. We want to work for children.
Ale měli jsme spolupráci a měli jsme společný cíl, smysl. Then we asked the question, where are the children who needs assist, who need assistance? Tak druhá otázka logická přišla, kde jsou ty děti, které potřebují naši pomoc? You know, this was the time after Chernobyl. To byla doba těsně po Černobylu. We decided we invite 45 Chernobyl children to Germany for treatment for one month. Rozhodli jsme se, že pozveme 45 dětí z oblasti Černobylu do Německa na měsíc. We prayed and we found peace about it. This is a good purpose. My jsme se modlili a všichni jsme se jako zhodli na tom, že to je skvělý nápad, protože máme ten společný cíl a měli jsme v sobě pokoj. So I reserved a hotel for almost one month. The complete hotel. We need this hotel for the Christmas time, you know. For almost one month for 45 children from Chernobyl. Takže já jsem zarezervoval hotel, celý hotel na jeden měsíc pro 45 dětí, které přijedou z Černobylu. All our professors said you are crazy. A všichni naši učitelé říkali, vy jste se úplně zbláznili. They knew we don't have any cent, any money for that. Vždyť nemáte vůbec žádný peníze na to. But we were united in prayer. Ale my jsme se modlili společně. And we received confidence from the Lord. A Bůh nám dal jistotu. I was in charge of the organization, I had a very good team. Já jsem měl na starosti tu organizaci a ten tým byl super. So, we invited the children with people, seven adults to come to Germany, but we didn't have a bus to take them from the railway station in Berlin to the hotel. My jsme teda pozvali tuhletu skupinu dětí s sedmi dospělými, kteří přijeli z Ukrajiny, ale neměli jsme peníze na to, jak bychom je dopravili autobusem z Berlína od vlakového nádraží do toho hotelu. So, we started praying for the bus. Tak jsme začali modlit za autobus. One evening while we were praying, I got a phone call. I had to go down because there was only one phone in Friedensau at that time. Jednou mě jako někdo zavolal, když jsme se modlili, že mám jít k telefonu a tehdy v celém Friedensau byl jenom jeden jediný telefon. A company called me, they said we have heard you want to pick children from Berlin, we are ready to give you a bus. A byla to představitel nějaké společnosti, firmy, která říkala, my jsme se dozvěděli, že chcete pomoct dětem z Černobylu, takže vám půjčíme autobus, abyste je mohli dovést z nádraží do toho hotelu a neplatili jsme za to vůbec nic. Two weeks before the children arrived, we said, no, it's time to do some fundraising. A dva týdny předtím, než ty děti měly dorazit, tak jsme si říkali, hele, teď by měl přijít čas na nějaký fundraising. Don't judge us, we were unexperienced young students. Ale prosím, nesuďte nás příliš příkře, protože jsme byli mladí studenti. So, how do we do fundraising? No one else did it before. Nikdo z nás nic takového neskoušel, jako získat nějakého sponzora. Two of us went to the city where we hired this hotel. Dva z nás jeli do města, kde jsme zabukovali ten hotel. We prayed and then we started the major of the city. My jsme se modlili a pak jsme šli za starostou města. We explained what we want to do and we requested for support. My jsme mu vysvětlili, jaký je ten náš záměr a požádali jsme ho o pomoc. And he said, okay, I will give you support. Do you have a account for donation? On říkal, dobře, tak my vám pomůžeme. Máte bankovní účet, kam můžeme ty peníze poslat? We forgot to open one. My jsme na to trochu zapomněli, takže and jsme žádný neměli. Let's go together to the bank and we open it together. Tak pojďme společně do banky a tam ten účet otevřeme. So we got 500 German mark from the major and the bank gave us at the same time 1000 German mark. Dostali jsme 500 marek od starosty města a banka, když se to dozvěděla, tak nám dala dalších 1000 marek. To make the story short, we needed about 37,000 German mark to cover the expenses at that time. Lots of money. Potřebovali jsme tehdy asi 37 tisíc německých marek k tomu, abychom pokryli všechny ty náklady, což bylo hodně. So when the children arrived, we told the children everything we do is through prayer here. A když děti přijeli, tak my jsme řekli, všechno to, co tady zažíváte, jsme získali jenom skrze modlitbu. So, are you ready to pray with us? You know, if you get a problem, we will come together and you can also join us in prayer. Tak budete se modlit s námi a kdyby nastal nějaký problém, tak pojďte se připojit k naší modlitbě. All children joined us in prayer. A všechny děti se s námi modlili. But many of them were not Adventist children. They were secular people from communist families. A hodně z nich nebyli žádní adventisté, byli to prostě děti z komunistických materialistických. Once during prayer, I saw my translator that she started crying. Rodin. A když jsme se modlili, tak jsem si všiml, že překladatel se brečí.
And after the prayer I asked her why did you cry, Teresa? A překladatelka to byla a já jsem se po té modlitbě jí ptal, proč brečíš, Terezo? She said, do you know who prayed recently? A ona, víš, kdo se teď modlil? That is the son of the political of the secretary of the political communist party in the town. To je syn tajemníka výboru komunistické strany v našem městě. So he got it, the purpose, and he wanted to join, you know? I on pochopil a připojil se k tomu smyslu toho všeho a chtěl se připojit. To make the story short, we needed 37,000 German mark, you know, to cover the expenses. Jak jsem říkal, potřebovali jsme 37 tisíc německých marek, asi východu. We collected within 2 weeks almost 80,000 German mark. A během těch dvou týdnů jsme získali 80 tisíc. And a lot of stuff, you know. We were the richest organization in Friedensau. A strašně moc různých materiálních věcí, kterým nám pomáhali lidé. A my jsme najednou se stali nejbohatší dětskou organizací na pomoc dětem ve Friedensau. We sponsored at that time ADRA to bring Chernobyl kids to Germany and to Hungary. We paid all the expenses, this small organization. My jsme začali sponzorovat ADRU, aby vozila děti z černobylské oblasti do Německa nebo do Maďarska. We brought maybe 200 to 400 children for medical treatment to Europe, to Hungary and Germany. Dovezli jsme do Evropy 200 až 400 dětí, které potřebovaly lékařskou péči. So a purpose attracts cooperation. To znamená, že když sdílíte společný smysl a cíl, tak to vytváří spolupráci. Many churches and church members don't find peace in being an Adventist because they do not have a purpose. A mnoho našich členů nemá vnitřní pokoj jenom proto, že jsou adventisté, ale proto, že nemají společný cíl. They do not know why they exist as a Christian and they are not able to evaluate whether they have done it well or not. A oni vlastně neví, proč jsou křesťané a nedokážou ani hodnotit, jestli svůj křesťanský život žijí dobře nebo špatně. And what are the consequences? A jaké jsou důsledky? We are living in a challenging age for Christians. Žijeme v době, která je pro křesťany nepříznivá. This type of Christianity, which is not having a purpose, goals, unity, cooperation, is not attractive to anyone. Křesťanství, které nemá vzájemné propojení, které nemá vzájemný cíl, smysl, spolupráci, je křesťanství, které nikoho neláká. If you read the stories of missionaries, you see that they were people of purpose and clear goals. Když čtete příběhy o misionářích, vždycky zjistíte, že to byli lidé, kteří měli jasný cíl. No, but if you look at our church life today, we see that very little purpose can be discovered. Ale když se díváme na náš život, našich sborů, tak málo kdy tam je jasně definovaný smysl. Rod Dreher writes in his book The Benedict Option. Rod Dreher napsal knihu, která se jmenuje Benediktínská varianta. He is talking about the not about Benedict the Pope, but about our situation as Christian churches in the 21st century. A on tím nemyslí Benedikta jako bývalého papeže, nýbrž mluví o naší situaci křesťanů v 21. století. And he says Christians have lost the culture of war. A on říká, my křesťané jsme prohráli kulturní válku. The bad guys won. A padouši vyhráli. It is time for a strategic retreat. A je čas na to, abychom se strategicky stáhli, ustoupili. We were not able to shape the culture with our Christian values. My nejsme schopni formovat kulturu společnosti kolem nás bez křesťanských hodnot. But values of this world were able to reshape Christian churches. Ale naopak křesťanské církve jsou formovány podle hodnot světa. So what are the values people follow? A jaké hodnoty to jsou, podle kterých se lidé formují? Bertelsmann Stiftung says, this research institute, the significance of religion has certainly declined in the eyes of European citizens. Nějaká velká výzkumná společnost došla k závěru, že vliv náboženství rozhodně v očích evropských občanů poklesl. A stále klesá. According to the religion monitor data, now spheres of life such as family, work and recreation. A podle nějaké firmy Religion Monitor, tak vlastně poklesává jak v oblasti rodin, práce i
So the priority order for people is to je divný. Moc tomu nerozumím. The priority order for people in life is. Takže priorita pro lidi v životě je. First is my family. Jo, jasně. To znamená, že náboženství naopak jako v tom žebříčku hodnot je níže nežli rodina, práce či rekreace. Takže lidé si říkají, nejdřív moje rodina. And the second is my work. Pak práce. And then my recreation. Potom můj odpočinek. And if I have some time left, a když mi něco zbyde, I might do something for religion. Tak bych mohl udělat i něco náboženského. And that's why you see we don't have time for church life for anything because everything else became more important. A proto nemáme jako čas ani energii na sborový život, protože cokoliv ostatního je důležitější. Social economic well-being generally results in a decline in the social significance of religion in society. Socioekonomická prosperita obecně vede k tomu, že poklesává význam náboženství ve společnosti. And you have less and less people who base their life on religious norms and rules. A klesá počet lidí, kteří svůj život nějakým způsobem orientují podle náboženských norem a pravidel. So this is the situation we have and we see that the church is not able to cope with it. Tohle je realita a církev si s ní neví rady. If we talk about spiritual wellness, pokud mluvíme o duchovním zdraví, pohodě, having peace as a Christian today in the 21st century, mít pokoj jako křesťan v 21. století, we need to rediscover our purpose. Znamená, že musíme znovu objevit smysl. And God's goals with us. A cíl, který Bůh s námi má. There is a study about the religious decline in Europe. Existuje studie, která se věnuje poklesu významu náboženství v Evropě. Why are people turning away from religion? Proč se lidé odklánějí od náboženství? The reason number one is the modernization process. Za prvé je to proces modernizace. We need God less and less. Což znamená, že Boha potřebujeme méně a méně. If you are sick, you go to the doctor. Pokud jsme nemocní, jdeme k lékaři. If you have depression, you go to the psychologist. Pokud máme depresi, jdeme k psychologovi, spíš psychiatrovi. If you have a social problem, you go to the social department of your city. Pokud máte nějaký sociální problém, jdete na sociální odbor. If you are looking for a job, there is a department in the city for job offers. Pokud nemáte práci, jdete na úřad práce. So the church became unemployed. A tím pádem církev je bez práce. Meaningless. Nemá význam. You have for everything a solution in the social state. Ten sociální stát nabízí řešení téměř jakéhokoliv problému. God and church are not relevant for my everyday life. Bůh a církev se mého každodenního života nijak nedotýkají. And the second is disenchantment of religion. To druhé je odkouzlení náboženství. So we have lost the faith connected experiences. My jsme ztratili zážitky, prožitky, které jsou spojené s vírou. We go to church and we want to meet God, is it true? My jdeme do sboru a doufáme, že se setkáme s Bohem. Je to tak? How often is it that you go home without having been touched by God's grace? Nicméně, jak často se stává, že ze sboru jdete domů a říkáte si, tak dneska se mě nic nedotklo, boží milost jsem neprožil. So our church looks like a school. You go and you learn something. Sbory vypadají spíš jako školy. Jdeme tam, abychom se něco naučili. A něco then we go home and either we apply or we criticize the pastor. A my jdeme domů a kritizujeme kazatele. And if you look at the history of the Christian church, is they fighting? A když jakoby přispělo k tomu taky dějiny křesťanských církví, jejich spory. So you see that the history of the Christian church is help people to give up the idea that Christianity is meaningful. I dějiny církve vlastně přispěly k tomu, že lidé přestali věřit tomu, že křesťanství má nějaký smysl. If you go online and you Google who are the Adventists, what kind of articles do you find? Když si na Google zadáte, kdo jsou adventisté, jaké odkazy vám vyjedou? You find a lot of critics. Nejvíc kritiky. And who is writing most of critics? A kdo píše většinu té kritiky? Adventists or former Adventists. Buď adventisté nebo bývalí adventisté. So we have people not to believe in us. Takže jsou to lidé, kteří v nás ztratili víru. But it's time that they discover we have something to offer. Když a většinou to znamená, že vlastně
ještě oni se setkají s tou kritikou ještě než zjistí, že třeba máme něco, co bychom mohli nabídnout. And needs so much because there is a dramatic value shift in the society. A společnost potřebuje, protože právě prochází těmi dramatickými hodnotovými změnami. People are looking for solutions. Lidé hledají řešení. I would like to start my group work with you together. Já bych rád začal pro dnešek skupinkovou práci. You can stand up and relax and talk to each other, ask each other how are you. That is the first question always for one minute. Pojďme se protáhnout, vstát trošku, jaksi rozproudit krev v údech. And talk in your group. Popovídat si o tom, jak se máte. What Christian values or even purposes might be still relevant in our society. A zkuste přemýšlet o tom, jaké křesťanské hodnoty mohou stále být relevantní v dnešní společnosti. You can brainstorm about it and try to give at least 2-3 ideas we will ask each group to share. Zkuste úplně volně o tom přemýšlet, povídat si a potom dojít třeba k 2-3, které byste pak jako sdíleli s námi ostatními. I think we can have for this exercise about half an hour. Dejme na tohle cvičení půl hodiny. Including a break. Včetně přestávky. After finishing you can have a break and walk and come back please and we continue 11 o'clock here. To znamená, budeme pokračovat v 11 hodin a prosím využijte ten čas na to, abyste si také zašli na toaletu nebo cokoliv jiného. And brainstorm about what values or purposes might be attractive for the society today. Tedy přemýšlejte o tom, jaké hodnoty, ale také jaký smysl, jaký cíl, který má křesťanství, může být pro společnost atraktivní. And you can remember some friends of you. You know, real person, not just ideas, you know, but real people. You know how they would react to a certain values and purposes. A možná nepřemýšlejte o nějakém jako abstraktním člověku, jak by to na to asi reagoval, ale zkuste si představit své skutečné přátele, své kolegy, známé. So, are you ready for group work? Jste připraveni? Is it too hot? Je moc vedro? Yeah. Maybe if you like, you can also bring your chairs outside. But 11 o'clock we will continue here. Klidně si židle dejte i ven, třeba tam bude příjemnější vzduch, ale prosím, abyste v 11 hodin byli zpátky tady.